Jeden z největších letošních projektů města Mikulov, zrekonstruovaný barokní most v Porzinsl, byl 2. červencové pondělí slavnostně otevřen. Projekt realizovalo město Mikulov společně s partnery, obcí Sedlec u Mikulova a s rakouskou obcí Drázenhofen. Rozsáhlá revitalizace se kromě mostu týkala také úpravy okolních cest a naučné stezky. Byl to smysl toho projektu propojit ty historické komunikační cesty, které vznikly přirozeně a byly porušeny až vlastně nástupem bolševika, tak tyhle cesty se obnovovaly. To je, bych řekl, že stěžejní moment toho projektu, protože se jedná o prakticky komunikace historické komponované krajiny, kterou založil v raném baroku kardinál Wittgenstein. Ten most je taková třešinka na dortu tady toho projektu, protože ten spojoval historicky původně ostrov Insel, který v 19. století ztratil smysl, protože byl vysušena část rybníků. Projekt byl připravován už od roku 2016, kdy se řešily formální náležitosti a různé majetkové vztahy a byla připravována žádost o dotaci. Tento projekt byl totiž realizován z dotace Interreg 5. A v té přípravě se podíleli samozřejmě moji kolegové, je to památkář pan Hromek a dále je to projekt partnerský, tudíž byla oslovena obec Drázenhofen a obec Sedlec a vlastně tady ty tři partneři se spojili tak, aby na opravený most byly napojeny také cesty. Slavnostního otevření se zúčastnila také velvyslankyně České republiky ve Vídni Ivana Červenková. Já jsem samozřejmě nadšená, protože to je další symbol česko-rakouské spolupráce a já podporuji všechny tyto projekty. Máme na to skvělý program Evropské unie, kde je možno čerpat peníze, takže já v tom vidím další střípek do mozaiky našich výborných česko-rakouských vztahů. Jistě víte, že v letošním roce jsou ty možnosti omezené pro české občany, takže já hlavně bych vyzývala k tomu, aby naši čeští občané zůstali doma a navštěvovali tyto krásy, jako je Jižní Morava. Já jsem velkou faninkou Jižní Moravy, protože je to tady opravdu krásné a tohle prostě dokresluje ten ráz, jaký tady byl vlastně původně v té oblasti, takže já bych doporučovala, aby tuto nádhernou krajinu lidi navštívili a věřím, že tomu tak bude. Barokní památka pochází ze 17. století a je součástí letohrádku Porzinsl. Ten most byl zahrnutý hlínou, byl prorostlý kořeny, zarostlý zelení a téměř ho nebylo vidět. Proto jsme se ten most rozhodli opravit. Bylo to proto, že opravdu most je významným prvkem tady té krajiny. Ačkoliv realizaci projektu stížila koronavirová krize, byl nakonec most zhotoven v termínu. Nám se stalo, že v průběhu realizace byly v Rakousku volby, takže se nám změnil statutár, byl to vlastně pan starosta Drázenhofenu, byl vyměněn, takže ten kontakt tam nebyl ještě dostatečně navázán. Do toho jsme vlastně nemohli provést nějakou osobní návštěvu, komunikovat, takže bylo to trošku obtížnější. Přesto všechno se nám to podařilo. Když se všechno sečte, naše část, dotační peníze, tak to vychází ke 630 milionům korun. Samozřejmě ohledem na nějaký kurz eura, ale mluvíme o celkové částce do 630 milionů korun. Město Mikulov společně s partnery obnovilo památku, která je jedinečná také díky své lokalitě a výjimečné krajině. Já tam vidím několik momentů. Jeden z nich je ten, který jsem zmínil, že nám předkové něco zanechali a my to musíme uchovat těm budoucím generacím, takže tohle mě nesmírně těší. Potom musím říct, že jsem nadšený z toho, že něco, co už téměř zaniklo, tak se nám podařilo doslova vyšlapat ze země a dneska se můžou tady návštěvníci pokochat krásným dílem v krásné přírodě. Také mě velice těší ten historický odkaz, protože barokní krajina, komponovaná krajina, tak jak ji tady založil kardinál Wittgenstein zhruba 100 let předtím, než vznikl Linsko-Valtický areál, tak je údajně jedna ze dvou dochovaných barokních krajin na světě. Takže je to skutečně světový unikát a my jsme kousíček z něj mohli obnovit.